věnovali opravdu moc. Máme tady některé ukázky ještě. Takže opravdu oni říkají, to přirovnávali, že snad od druhé světové války. Roku větší, chceme říkat, organizovanou skupinu z několika národů, hlavně těch Litevců, Bělorusů, který se tam na jejich území dopouštěli těchto loupežných přepadení a nepamatujou, že by do toho bylo zapojeno tolik členů a už vůbec nepamatujou tolik vražd. Vadim Liede, alias Vili nebo Ruslan Hadžajev, si v polském vězení stále odpikává do životní trest. Před pár lety se nechal slyšet. Dobrý den, u telefonu. Právě pro nás jsou pachatele napadení, které se stalo na americké ulici. Napadený byl řidič autobusu. Jedete za pachatelem napadení řidiče autobusu, jo? Řidiče autobusu. Pachatele, můžu vám podat popis? Ano. Když tak mám to celý nahraný na tom, na kameře v autě, protože jsem přímo stál šťastně. Je to jeden muž, delší vlasy, blond, kšiltovka do čepice, kšiltovka do čela a džínová bunda. A asi tam byl jako spolupachatel a ten přímý pachatel, tak černé oblečení, nemá na hlavě pokrývku hlavy, modré bundy, modré nohavice právě vidím a asi slyším právě vaše kolegy. Vypadá to, že začínají utíkat. Dovnitř! Dovnitř! Ten druhý ještě taky, pánové, tam ten druhý. Tenhle, cígo. Prosím? Jo, a ještě tu ten, ten je pachatel. Asi je máme.